Prosím. Odkud jste ty skleničky vytáh? Z Bachoru mrtvý krávy? Něco se vám nezdá? Pánové by radši stříbrný servis? Stačila by sklenička, na který by nebylo vidět, že ji ochpatávali všichni syfilitici na okrese. Pan je vtipnej. Asi zavolám Josku. Mně je jedno, jestli tu skleničku umyješ ty, Joska, nebo nějaký jiný nešťastník, který skončil v téhle prdeli. Prostě budou umytý. Josko? Tady někdo chce dělat problémy? Uber, Josko, Uber. To jste vy, soudruhu. Ergot Káďo, to nepoznáš soudruha na poručíka. Je to novej. Neznalost zákona neomlouvá. Dobře zahlásil. Omlouvám se. Přeju hezký večer. Prosím, tahle je na mě, soudruzi. Dobrý nápad, Káďo. Thank you.